Dunek ho. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. No fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, jo? Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání, to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Už je to opravené? Je to ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutama. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima.